Vítěz páté BBO Tour tady v Chomutově, Andrejko Paračka. Vypálil tady Severočechům rybník, není to poprvé, je to tak? Ano, ano. První turnaj jsem vyhrál. Dobrý, první, pátý, takže teď teda bude devátý. No si to. Když to počítáme po čtyřech, tak ano. Tvůj takový, nechci říct soupeř, jo, ale Martin Křížek skončil na čtvrtém místě, ze srdce ti fandil, hlavně to finále, shodneme se na tom. Ano, ano, skončili jak vaši hokejisti, jsem spokojný a nesmím ho, mám zakázané ho vůbec dneska vzpomínat, jako, že ma vyhodí z Facebooku, tak radši pomoč. Hezké čtvrté místo, krásné, ne? Jo, já myslím, že na Martina Křížka čtvrtý místo, dobrý. My tím, že jsme tenhle ten turnej museli trošku převorat kvůli ABL-ku, takže nebyl v tom původním termínu, tak některý hráči tak se nemohli dostavit, ale i ta konkurence tady byla dobrá, Toník nahodil, zase tady řádil jak černá ruka. Zastavil bych se ale u Ondry Heligra, který měl nejvyšší nához, 289, ve finále mu to nějak nevyšlo, on asi má nějaký ten syndrom Hujerů. Myslím, že mu chutilo pivo dneska. No a nešlo mu to, jednu hru zahodil a potom to už vypustil, no. Takže tuším druhou hru posral a potom už to vypustil. Atmosféra tady byla úžasná, výkony tady padaly dobrý. Toník nahodil, hrál jako bůh, největší průměr dneska, nevyšlo mu to. Když bylo to finále, sledoval jsi ostatní? Sledoval jsem to akorát po té prvé hře, tak jsem viděl, že Tonda hodil 160, 170, tak nějak. Tak hovorím, mám na něho 60 bodů, no a nějak to udržet, no udržel jsem to nějak no, na těch 220, 230, no. Stačilo to, ale nevěděl jsem, že to stačí. Vůbec jsem nečekal, že to bude stačit. Jsem myslel, že mali viacej. Vaši Kordulík taky tam zle dotíral? Na toho jsem už neviděl a nechcel jsem po celé herně jako nějak pendlovat. To. Tak hlavně tohle to špízování jako úplně důkladný, že jo. Známe některý jedince, který třeba i v průběhu hry tak koukají na lístečky, že jo. Třeba Ondra Heligr to občas dělal jako v minulosti a podobně. No. Jirka ještě tuším, to kontroluje. Jirka Furman, on ten to dělá ne, furt. Ne, no, tak... A Vláďa Horňák, že tuším chodí po her. Vláďa Horňák, ten taky, no. Takže ještě jednou, vítěz páté BBO Tour, tady Andrej Koparačka, ještě jednou gratulace, perfektní výkon. No a my se uvidíme někdy příště, sledujte obsazovačky, chomutovský turnaje, pražský turnaje, fotosoutěže, já nevím co všechno. Mějte se fajn a díky tady personálu, který to tady měl dneska docela hustý, protože tady bylo hodně akcí, hodně i večírků, že tady dětičky skákaly po stropě, takže personálu velký dík a mějte se fajn a zamáváme společně. Nazdár, čau.